Smyslem jeho jednání na Ukrajině, smyslem té války z hlediska Putina, a on ten smysl mimochodem mnohokrát artikuloval, ta představa, že Putin neví, co chce, on i teď opakoval Macronovi, když ten říkal, a co ukončit boje, tak on říkal, no samozřejmě, až Ukrajinci odevzdají zbraně, kapitulují, tak samozřejmě boje budou ukončeny, ale to je logika dobyvatele. Ano, až se podrobí ten, tak nemám důvod dál válčit, ale on řekl jasně, co má v úmyslu a nebudu souhlasit s ničím menším. A to je demilitarizace Ukrajiny, to znamená, že Ukrajinci příště nebudou mít zbraně, aby mohli povstat. A denacifikace, přitom on rozumí, on přece není šílenec a ví, že tam reálně nějaký potomci fašistů neexistují. On, když mluví o denacifikaci, tak on v podstatě má na mysli nací ve smyslu národa. On chce prostě Ukrajinu odnárodnit tak, aby i mluvit o nějakých Ukrajincích už bylo nesmyslné. Protože nebudou, budou prostě vyrostou a budou se jmenovat Rusy. Takže to je jeho představa. Celé jiná věc je, jak to zapůsobí na svět a jak svět na to reaguje.